5:30 we take the boat. The boat trip takes about 45 minutes. It's a very nice boat trip. You will see 45 minutes. It's a very nice boat trip. You will see one small part of the south coast of the island, which is very beautiful and top. Those landscape change all the time. The first part is one. Wybuch był tak bardzo wielki, że proszę państwa, zaginęła także cywilizacja Atlantyda. To wtedy mniej więcej. Oni nejedou, koukej, oni jdou dolů. Mně to bylo divný. Tak si pojďme. Nebo jo? Já těch musel bacha, aby se neatáhl. Tak, hlíšci. Co je, koupěj. Otočím tu hůzu. Tak
Aby byli úplně už za sebou. Je velké počívadlo. Toalet. Pak nám to tam píše. Ty oleandre? Thank you.
δουλεύει καλά τη δουλειά, οπότε έπειτα τι θα κάνεις, αν θέλει να δουλέψεις, θα δεν σε συμφέρει. Εγώ ούτε διαταγή δίνω, εγώ εθελώ. Το Βασίτσι. Já taky. Vece. Nemáš ubrousek?
Wow! Хорошо. Může to chodit jaký obráceně? Půjdeme to obráceně ještě jednou. Co jdeš na záchod? Okay. Teď nás teda předběhli a... Ještě rád. Kam jde ta slečna? Kam jde? Na malou. Jde špatně.
jdeme do kopce, cikáni, crvíkaj a jdeme do kopce. Změna. Jsme na Krétě, kousek od Afriky. Jenom ty nejlepší to dokážou. Ty nejlepší z nejlepších. Jenom ty opravdu, který na to mají. Upředu je jedna z našich nejlepších žen v outdoorovém sportu, Iva Mrákotová, která lehkým krokem zdolává neobyčejně velký krpál. Detail. Jeden osel jde vzádu. To let? To je vůně. Yeah, I got the GoPro on. Sahara. Sahara. Thank you.
εμπόρο να πω. Hello. Pretty good? Ja. Schön. Ja, bist du? Hambar you? Ja, ja. Very good. Oljové háje.
normálně. Ty se za vanu ochladím. Jaká? Tohle? Tohle? Jo, na Batavě. Už dávno. Nejvávalo. Vece. Teď mi budou musovat vece. Jdeme se opláknout. Ty vole! Nejužší místo soutěžce George Samaria. Thank you.
Tak asi půjdeme. Tak to tam nějaké koktejly nebo něco. Co? Co? No ne, ale... To já mám lejtka špinavý. A kokosový tam bylo dobrý? Námořníci, koukej. Thank you.
I'm a widow, my boy. Okay.
ukážím ti. Daj.